Složitá otázka. Myslím si, že, že na to při našem vstupu do, do ligy úplně rozhodčí asi nebyli připravení. Nevím, jestli se takhle důrazně hrálo dřív nebo jiné týmy takhle hráli. My na tom ten styl máme postavený. Někdy, někdy ti rozhodčí to úplně dobře vyhodnotí. Možná trošku chrání ty hráče, ale já bych určitě neřekl, že, že hrajeme nějakým způsobem zákeřně. Prostě máme náš hokej založený na bruslení a na dohrávání soubojů. A myslím si, že by určitě Lize pomohlo, kdyby pískali, kdyby pískali zápasy čtyři, čtyři rozhodčí, dva hlavní. Víc by to měli pod kontrolou, ale ale celkově, když to, když to vemu, tak jsou dobré zápasy, které rozhodčí zvládnou a, a jsou zápasy, které, které nejsou úplně ideální. A, a ono je to vždycky o pohledu, o pohledu toho daného týmu a, a vy to vidíte i v extralize, takže, takže, když bych to zhrnul, myslím si, že jsou dobře odpískané zápasy a jsou zápasy odpískané, které jsou hůř. Tak já bych na úvod začal tím, že to není o mně, že bych já měl někoho někde vytahovat a každý úspěch, který, který je, je dosažen a je dosažen týmem a společnou prací, Možná to zní jako kliše, ale, ale prostě pokud chcete uspět a, a chcete něco vyhrát, někam postoupit, tak musíte pracovat pracovat jako tým a všichni se musí podřídit uh, jednomu cíli. Takže já bych já bych to určitě ne, nenazývali si já někoho někam vytáhnu. My trenéři jsme tam pouze jako, pouze jako uh, nějaký, nějaká pomoc, nějaký návod pro kluky, uh, jak hrát, ale, ale pokud chceme uspět, tak musíme uspět jako tým a já věřím, že, že se tohle to spovede. Tak uh, myslím si, že to teď spokojeně být můžem. Uh, ligu vedeme, vedeme ji o, o do dost bodů, takže určitě tahle spokojenost tam je, ale, ale, je to jenom dílčí nějaký úspěch a, a, všichni ví, že, že ten pravý hokej se začíná hrát v březnu a v dubnu a, tam, tam my musíme být na a tam potom uh, musíme předvést náš nejlepší hokej a abychom dotáhli dotáhli náš tým a, a vlastně celý tenhle klub tam kam patří a tam kam chceme letos. Uh, David David mile překvapil nebo nás mile překvapil a je to poctivý klub, který pracuje za všech okolností a a je to stoprocentní profesionál a přes svůj mladý věk ví, jak se má nachystat a, odvádí nám velmi dobrou práci, jak v defenzivě je to poctivý kluk, blokuje střely a každý trénink jede naplno, takže my jsme za něj spokojení a, a navíc je to strašně hodný kluk, který, který naslouchá radám jak nás trenérů, tak, tak i svých starších spoluhráčů a myslím si, že udělá velký posun letos. těžká otázka, těžká otázka pro mě, ale, ale, když začnu od konce, tak samozřejmě věřím, že všichni fanoušci by si přijali AZ v extralize, ale když se budu bavit opravdu realisticky, tak Havířov si myslím, že patří do první ligy a je to stabilní, měl by to být stabilní tým první ligy a, a co je důležitější, je, aby, aby potom v té první lize měl své výsledky a, a chodili lidi, kteří tady umí vytvořit výbornou atmosféru a, a ten hokej si užívali, protože ten hokej se hraje pro ně. A takže když se budeme bavit o tom, jak zní ta otázka realisticky, tak si myslím, že, že realisticky se může posunout do, do první ligy. A co se týká dlouhodobé mise, tak u trenérů u trenérů se to těžko specifikuje, protože Uh, jednou, jste, jednou jste v týmu a, a za šest zápasů tam nejste, takže, takže na, na tohle jsem těžko odpovídá. Já už jsem říkal v té otázce předtím, a když přijdou lidi, tak umí tady vytvořit výbornou, výbornou kulisu a to už jsem věděl z dřívějších let. Jelikož jsem tady, tady hrál v juniorech a na ty zápasy Ačka jsem chodil a dlouhou dobu jsem v Havířově žil a vždycky, když jsem se na hokej šel podívat nebo šel jenom kolem haly, tak prostě ta, ten stadion bouřil a, a díky, díky a, té konstrukci a té haly, tak je tady výborná atmosféra, nepohlcuje to ten zvuk, jak v těch moderních arénách. Takže i při tom počtu třeba okolo tisíce lidí, když, když začnou všichni fandit a, a, a začnou podporovat, tak musím říct, že jsem kolikrát letos měl, měl husí kůži a určitě to na, našemu týmu pomáhá a kluky to dostává a více, dává jim to více energie a, a určitě jim to pomáhá k lepšímu výkonu. Takže tady jsou určitě výborní fanoušci. My jsme kádr během prosince a začátku ledna doplnili o kvalitní brankáře, a obránce a, a útočníka Petra Antonička, který tady loni odvedl výbornou práci. Trošičku nás mrzelo, to říkám upřímně, že se rozhodl jít cestou první ligy, ale samozřejmě přáli jsme mu to, chtěl, chtěl udělat další, další posun v té kariéře, ale osud ho přivedl k nám, za což my jsme rádi. Takže ten kádr si myslím, že je doplněný vhodně, je doplněný hráčema, kteří, kteří samozřejmě mají hokejovou kvalitu, ale, ale my hledíme s realizačním týmem a, a, s manažerem na to, aby, aby každý hráč nám zapadl do naší koncepce, do, do, do týmu, na kterým na který my si budujeme a, a na, který, na, který, sázíme. Takže koukáme i na, na charakter daného hráče a všichni tři kluci nám do toho skvěle zapadají. A jestli je uzavřen, Přestupový termín končí 31. ledna a do té doby se může stát všecko, takže uvidíme. Velkou část práce děláme společně a máme rozděleno střídání, kdy Marek střídá obránce a já střídám, já střídám útočníky plus speciální formace. A co se týká práce, tak Marek je zodpovědný za, za oslabení. A hru v obraném pásmu, kterou samozřejmě konzultujeme spolu, jeho především je oslabení. Jelikož uh, zastávají funkci trenéra Dorostu, tak uh, má spoustu práce i tam, ale ale tu práci jsme si takhle rozdělili, takže on je spíš zodpovědný uh, za tu defenzivnější činnost a, a já mám potom na starosti ofenzívu, založení a, a forechecking a ty věci okolo. Marek mi vždycky připraví hru <coughs> soupeře. A se stříhá klipy, nachystá to, rozfázuje jejich hru, rozfázuje jejich hru 5 na 5, rozfázuje hru v speciálních týmech. Já naopak koukám na naši hru z minulého utkání a samozřejmě ovšem se potom společně radíme a chystáme plán na další utkání. Určitě nasazování brankářů konzultujeme v rámci realizačního týmu. A Adam si má k tomu co říct, vyslechneme si jeho názor, jak to vidí on, jestli má vlastně v uším kontaktu než my, takže, takže si od něho vyslechneme ten názor. A, a je to takový poradní hlas, ale, ale to rozhodující slovo, kdo do té brány půjde, tak to mám já. Jako, jako hlavní trenér a, a zodpovědný za celý ten tým, ale, ale určitě na, na Adamovu radu a doporučení hodně dáme a, a ty Golmany vidí dobře. Takže takže to společně konzultujeme, ale finální rozhodnutí vždycky dávám já. Tak určitě to velká událost v České republice a, a lákavá událost. A, tím, že teďka syn začal hrát hokej a, a, je do toho docela, docela zblázněný, tak, tak bychom se tam chtěli podívat, ale lístky zatím nemáme. České zápasy, jestli už, co jsem tak nějak pochopil, jsou, jsou vyprodány, ale, ale rád bych se podíval, nebo rádi bychom se podívali na nějaký zápas v rámci třeba tady skupiny v Ostravě a, a myslím si, že to bude velký zážitek. Takže jo, plánujeme to.